Do německé Bundesligy vletěl jako uragán a potvrzuje formu z Ligy mistrů. V dnešním videu si řekneme, kdo je Haaland, ukážeme si jeho herní styl, rozebereme jeho výkon ještě v dresu Salzburgu proti Liverpoolu, předpovíme jeho budoucnost v Dortmundu a zakončíme to jeho potenciálem do budoucna. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. Mimochodem jsem byl v akademii West a natáčel jsem z toho video na můj osobní účet, takže se na to určitě mrkněte, odkaz z akademie West Hamu máte v popisku tohle videa a zároveň se můžete dostat i do naší uzavřené skupiny, ve kterém zase dostanete nějaký extra videa navíc, který nikdy nevídou veřejně a zároveň budete moc sledovat videa úplně bez reklam. Stejně tak nás můžete podpořit fotbalovým merčem, na něj máte odkaz taky v popisku, ale teď už pojďme na dnešní video. Dneska se budeme bavit o Halandovi, o kterém se říká, že je to velký talent, respektive Wonderkid. Ale co pojmenování Wonderkid vlastně znamená? V jednoduchém překladu by to mělo popisovat extrémně talentovaného fotbalistu, který má velký talent, předběhl své vrstevníky, ale pořád je to ještě dítě, které není hotovým produktem, chybí mu taktická vyspělost a není tak fyzicky silný, a často zároveň zahazuje šance. S tím příslibem ale, že v následujících dvou až třech letech se v těchto atributech zlepší a stane se z něj kompletní prvotřídní fotbalista. Haaland je v tomhle však velice speciální. Jednak je na svůj věk nadstandardně fyzicky vyspělý a silný v osobních soubojích, stejně tak ničí předsudky, že není klinický zakončení. Ve třech zápasech za Dortmund vstřelil až neuvěřitelných sedm branek a to hrál pouze jednou v základní sestavě. Jsou šílený výsledky, šílený čísla a celkem letos byl v 25 utkáních 35 branek takovým číslům se momentálně nemůže rovnat téměř nikdo i mimo jeho věkovou kategorii, to je absolutně, ale absolutní šílenost. No a my si konkrétně rozebereme jeho výkon v lize mistrů proti Liverpoolu na konci minulého roku ještě v dresu Salzburgu. Hned po deseti sekundách se Haaland dostal do zajímavého náběhu mezi stopery Lovrana s Van Dijkem. Jeho první dotyk nebyl špatný, ale zrychlení Van Dijka a včasná hra do těla útočníka Salzburgu byla dostačující mu míč odebrat. Tohle je mimochodem ukázka jedné z největších předností Haalanda, najít si volný prostor a naběhnout do něj ve správný čas, což je pro mladého hráče nepříliš častá vlastnost, která se ve většině případů zlepšuje až věkem. Na další ukázce můžete vidět náběh Haalanda na centrovaný míč. Můžeme tady vidět, že si dokonale vybral prostor mezi obránci Liverpoolu. Prakticky větší rozestup mezi hráči Liverpoolu nikdy jinde ve vápně nenajdete. Právě Haaland se dostal do tohohle prostoru a tam, kde měl přesně nejvíc místa na případní zakončení. To, že se k němu nedostal i věc druhá, ale to, že měl výborný výběr místa, na tom nic nemění. Potom je otázka, jestli ho spoluhráči tou přihrávkou taky dokážou i najít. Největší přednost Halanda je ale v protiútocích. Když vidí volný prostor, do kterého může zautočit, tak okamžitě nasadí rychlý sprint a snaží se využít dobré výchozí pozice a nestabilní situace v defenzivě soupeře. Tady máte hezký příklad ve 20. minutě zápasu, kdy se pohybuje na levém křídle stejně jako jeho útočný parťák. Akorát je hlouběji ve středu pole. Všimněte si ale volného prostoru uprostřed hřiště, do kterého okamžitě sprintem namíří. A finální přihrávka nakonec sice byla příliš dlouhá, takže se k míči nedostal. A přestože se Lovren ale stáhl hlouběji do obraného bloku, tak náběh Halanda nedokázal zachytit. A být přesná přihrávka, tak Haland je sám před Alisonem. Můžeme si ukázat i další příklad, jak fungoval v útočném DU s Wangem, dalším talentem Sausburku. Na obrázku můžeme vidět, že. Takumi Minamino, dnes už mimochodem hráč Liverpoolu, vede míč středem hřiště a oba útočníci Salzburgu si nabíhají do stejného prostoru. Jenže Hoang změnil pohyb, díky telepatickému porozumění si naběhl na přední tyč, zatímco Haaland pokračoval v náběhu na zadní tyč. Minamino si nakonec vybral útočného parťáka, ale sledujte pohyb Haalanda, který se nevzdává a je v pohybu směrem brance, aby byl připravený i na případnou dorážku, přestože nedostal první přehrávku. Další z herních aspektů, kterými je Haaland specifický, je inteligence na hřišti neboli správné využití volného prostoru. V tomhle ohledu je velice podobný Vardimu z Lestru, který také často využívá volného místa za krajní beky, protože je rychlostně lépe vybavený než stopeři a spoluhráči se tedy nemusí bát hrát na dlouhé míče za obranu do běhu, protože ví, že Vardy většinu těchto rychlostních soubojů vyhraje. Podobný je také Haaland, ukážu vám to na konkrétním příkladu. Na obrázku můžeme vidět, že míč má levý bek Salzburku, kterého vyběhl napadat Arnold, čímž uvolnil prostor za sebou a Haaland to využil. Jak funguje systém Liverpoolu, už jsem ukazoval v konkrétním videu, ve kterém jsme si ukazovali, jak fungují krajní beci, takže asi víte, že prostor Arnolda bude zavírat střední záležník, v tomhle případě Henderson. Můžete vidět, že se k němu stáhl trahendo, jenže Haaland dává míč rychle od nohy a okamžitě se sprintem vydává do volného prostoru po pravé straně, kde zůstává už pouze Lovren. Salzburg poté předvedl dobrou kombinaci uprostřed hřiště, ale pro nás je pořád důležitý pohyb Halanda, který se teď z levého křídla snaží naběhnout za Lovrena a dostat se do koncovky. Každopádně určitě to není jenom o tom, že by podobné náběhy dělo pouze na levém křídle. Stejně tak se dokáže přesunout na pravé křídlo, což můžeme vidět na téhle ukázce, kdy se dostal do velice podobného prostoru, akorát s tím rozdílem, že jednak má míč u nohy a zároveň to byla pozice za druhým bekem, konkrétně Robertsnem. Více si ale přece jenom zbíhá z levého křídla. Z tohoto prostoru mimochodem přišla jedna z jeho šancí proti Liverpoolu. Znovu si našel prostor za Arnoldem a po dlouhém pasu pravého beka se ocitl v zajímavé šanci. Míč si dokázal zpracovat a dostal se do výborné střelecké pozice, jenže levačkou míč trefil pouze do buční sítě a z branky se tedy neradoval. Prakticky celé video mluvím o tom, jak se dostává do Šancí, jaký má pohyb, kterým se dostává do šancí, ale jeho hra není pouze o střílení branek a sobeckým zakončováním z každé pozice. Je obstojný taky v kombinaci, z čehož si ukážeme i jeden příklad proti Liverpoolu. Drží si míč na vápně, natáhne na sebe dva protihráče, a OK, teďka je ve složitý situaci vystřelit, ale může jít do kličky a potom se pokusit vystřelit. Ale místo toho posune míč nahoru pro spoluhráče ze zálohy. O několik minut později dostává do šance svého dalšího spoluhráče, přestože byl znovu v pozici, kdy mohl zkusit jít individuálně. A OK, bylo by to složitý, ale mladý norský útočník se rozhodl správně, když míč ještě přihrál lépe postavenému spoluhráči. Nakonec Haaland v utkání branku nevstřelil a Salzburg prohrál s Liverpoolem 0-2, ale svým výkonem potvrdil, že i proti nejlepší obraně na světě dokáže hrát a může se měřit s těmi nejlepšími. Není tedy překvapením, že oni jevil zájem nejeden klub z Premier League, nebo vlastně ho chtěl asi naprosto každý klub, nejen v Premier League, ale na světě. A zvlášť s ohledem na výkupní kolouzuli by byl blázen, kdyby ho kdokoliv nechtěl. Dobrým připomenutím je i fakt, že žádný klub v Premier League ale už dlouhou dobu neutratil velký peníze za útočníka. Naposledy to byl Arsenal, když dva roky zpátky kupoval z Dortmundu Aubu, ale od té doby jsme se velkého příchodu útočníka za hodně peněz do Premier League nedočkali. Haaland by však do budoucna mohl být jednou z variant a mohl by být tím opravdu velkým útočníkem. Samozřejmě pokud nezamíří do Itálie, do Paříže nebo do Španělska, do Barcelony, do Realu, zkrátky těch možností je fakt hodně kam by mohl jít. Ale teoreticky nabízí se i varianta jménem Premier League, protože takový Agero stárne a kdo ví, jestli třeba Haaland bude jeden z těch hráčů, kteří by ho mohli nahradit. Každopádně podstatně je, že Haaland si nakonec vybral Dortmund, což vidím jako správný rozhodnutí vzhledem na jeho kariéru a následný postupný progres. Klidně už teď mohl jít do Premier League, 100% na to měl, 100% měl i nabídky. Například v United by hrál okamžitě v základu, stejně tak v Chelsea by hrál okamžitě v základu a momentálně i v Tottenhamu, protože Kane zraněný. Ale v současné době by to pro něj nebyl ideální krok, respektive pro jeho kariéru by to nebyl ideální krok. Zbytečně by na sebe ušil byč a obrovský tlak v nefugujícím klubu, pokud se budeme bavit teda o United. V Dortmundu je naopak v dokonalý situaci. Má jistý místo v základní sestave, ambiciozní klub, který bojuje o titul a zároveň ideální zázemí, ve kterém ho nesejmou média, hned pokud se mu pár zápasů nepodaří vstřelit branku. V Dortmundu zůstane minimálně rok a půl, ale kdo ví, co bude potom. Klidně se může stát, že bude pokračovat ve fantastických výkonech, ve kterých začal, a nějaký opravdový velkoklub už si ho nenechá za rok a půl. Zároveň z Dortmundu má ideální cestu do větších klubů, protože mu za správnou cenu nebudou bránit v rozkvětu a kariérním postupu. Jo, na rozdíl, pokud by on teďka šel prostě do United, tak by na něj byl extrémní tlak, v klubu to nefunguje. Je možné, že by tam i tak dokázal ten tým pozvednout a dostat je na novou úroveň, zvlášť, tam je teďka třeba Bruno, Pogba, jo, teoreticky ty jména na to jsou, který by to mohli pozvednout a Haaland by se tam určitě prosadil, ale byl by na něj mnohem, mnohem větší tlak, byl, on by tam byl vlastně jako zachránce, teďka v Dortmundu to má mnohem jednodušší, má čas dospět, má čas vyspět a za pár let to nemusí být konkrétně United, i když samozřejmě může, ale ať už to bude jakýkoliv jiný klub, tak dostane teďka ten prostor dospět, bude mnohem vyspělejší, zkušenější a dost pravděpodobně i kvalitnější jako celkový fotbalista. Z mého pohledu má Haaland potenciál být jednou úplně nejlepší útočník na světě. Samozřejmě to bude muset ještě potvrdit tak, jak už to několik let potvrzuje Mbappé, ale pokud si podobnou formu dokáže udržet, tak ho velký přestup určitě nemine a možná on s Mbappem budou budoucí konkurenti v boji o zlatý míč. No uvidíme, jak to všechno skončí. Kde podle vás skončí Haaland? Dejte mi to vědět do komentářů a zároveň nezapomeňte, že v popisku máte odkaz na video, ve kterém jsem byl v Akademii Vezdemu a máte tam i odkaz na naši uzavřenou skupinu a fotbalový merch. Tak se na to určitě mrkněte, budeme rádi, když nás podpoříte, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.